Dobrý den, dámy a pánové, zdraví vás Jana z ilearncheck.com a přináším vám další cvičení, které vám pomůže připravit se na zkoušku B1, kterou musíte udělat, když chcete v České republice dostat občanství. Dnes se podíváme na příklad úlohy 3 v části mluvení a téma bude hory. Oficiální informace o zkoušce najdete na stránkách čeština-pro-cizince.cz/občanství. No a zadání příkladu, který dneska uvidíte, jsem vzala z příručky pro učitele z roku 2007, nazvané Certifikovaná zkouška z češtiny pro cizince, úroveň B1 podle SERR. Co musíte dělat v úloze 3? V úloze 3 se musíte společně na něčem domluvit. Dostanete nějakou kartu podobnou té, kterou teď vidíte vpravo na obrazovce a pár otázek. Tady vidíte například kino a otázky jsou jaký film, kde, jaké místo a kdy. Důležité je, že musíte ukázat, že můžete konverzovat s druhým kandidátem a najít společné řešení. To znamená, že je důležité odpovědět na ty otázky, které jsou nahoře napsané. A to, co je dole na té kartě, tak to vám má jenom pomoct, abyste věděli, o čem mluvit. Takže o všech těch obrázcích mluvit nemusíte. Důležité je neříkat jenom, co si myslíte vy, co je váš názor a důvody pro ten názor, ale musíte se ptát toho druhého kandidáta a taky reagovat na to, co říká. Jestli potřebujete pomoc s přípravou na tuhle zkoušku, můžete na stránkách www.janaslav.cz najít různé užitečné materiály, tohle jsou jenom 2 z nich. Takže konkrétně pro mluvení, tam jsou užitečné fráze a 1000 příkladových otázek, a nebo příklady monologů a dialogů k úloze 2 a 3. Předem za váš nákup na mých stránkách děkuju. Svým nákupem podpoříte tento YouTube kanál. A teď už se pojďme podívat na zadání. Chcete spolu jet na hory. Naplánujte, jak budete cestovat, kde budete jíst, kde budete spát a co tam budete dělat. Obrázky vpravo vám můžou pomoct, ale nemusíte o nich o všech mluvit. Takže jak budete cestovat, to znamená jakým dopravním prostředkem. Autem, vlakem, autobusem nebo letadlem? Kde budete jíst? Jaké jsou varianty? Tak můžete jíst v penzionu, můžete jíst v hotelu, můžete jíst v jiných restauracích, nebo si můžete sami vařit a sami nakupovat. Kde spát? Tady asi budete mluvit o typu ubytování. Může to být hotel, může to být penzion, možná hostel, anebo si pronajmete celou chatu, prostě něco takového. A co tam budete dělat? No tak samozřejmě záleží, kdy tam pojedete. Jestli tam pojedete v zimě, můžete například lyžovat, a jestli tam pojedete v létě, na podzim nebo na jaře, mohli byste například chodit po horách. Pojďme se podívat na to, co jsem vymyslela já. Máš nějaký plán na první víkend v prosinci? Myslím, že ne. Proč? Chceme jet s kamarády do Alp. Chtěl bys jet taky? Do Alp? Možná. A na jak dlouho? Tam pojedeme ve čtvrtek odpoledne a vrátíme se v neděli, nějak večer. A čím chcete jet? Určitě autem, protože povezeme spoustu věcí. Ty máš auto?
Já ne, ale můj kamarád má SUV. A už máte zamluvené ubytování? Ještě ne, ale kamarád už tam byl a doporučil nám jeden hotel, takže si zarezervujeme pokoje tam. A kam by to vlastně přesně bylo? Do Rakouska? Jo, do Rakouska, do Kaprunu. Aha, OK. Poslal bys mi odkaz na stránky toho hotelu? Jasně, pošlu ti to na WhatsApp. A jíst budete v tom hotelu? No, myslím, že tam budeme mít snídani, ale oběd nebo večeři můžeme mít někde jinde. Jsou tam nějaké obchody? Samozřejmě, je tam město, kde jsou obchody a restaurace, takže si člověk může vybrat. No, zní to dobře. A jak dlouho tam trvá cesta? Z Prahy je to asi 6 hodin bez zastávky. Jasně, to není tak hrozné. A okolo toho hotelu jsou nějaké dobré sjezdovky, jo? Jo, přesně tak. Je jich tam několik. A ty budeš mít svoje lyže? Ne, já mám snowboard. Ty nemáš lyže? Bohužel nemám. To nevadí. Určitě bude možné si je tam půjčit. A mají v tom hotelu saunu? Ty jo, to nevím. Ale myslím, že tam mají bazén a posilovnu. A co budeme dělat večer? Jsou tam nějaké kluby? Myslíš, že budeme mít večer energii tancovat? Proč ne? Jsme mladí. Rozhodně tam něco bude, ale můžeme si taky udělat party v hotelu na pokoji. To je fakt. A kolik to bude stát? Nejsem si úplně jistý, ale zjistím to a napíšu ti, OK? Tak jo, dík. Zatím se měj. Zatím. Tak to byl jeden příklad, jak byste třeba mohli spolu mluvit, ale samozřejmě to může být i jiné. No a právě další 2 příklady odpovědí na tohle zadání můžete najít v jednom z dokumentů na www.janastav.cz. No a jestli vás zajímají jiná témata, jiná videa nebo interaktivní cvičení a hry, můžete je najít na ilearncheck.com. Jestli už brzo budete mít zkoušku, přeju vám hodně štěstí, držím vám palce a taky vám přeju krásný den. Naschledanou.